Na telefonu je teď analytik Cirrusu Ondřej Moravanský. Dobrý den. Dobrý den, když chápu, že pro vás není dobrý. No tak a je to skutečně na poslední analytický komentář snad v dějinách televize Z1. Tak možná tím pádem slavnostní, i když ne úplně asi v tom pozitivním duchu. Pražské finanční tituly dnes se ztrácely víc než ty západoevropské. Proč? Tak já si myslím, že ta příčina není úplně jasná. Navíc dnes se například od Bank of America vyjádřil takový, jak si objevil analytický report, že očekává tato banka, že naopak investoři budou spíše preferovat východoevropské banky, které jsou obecně stabilnější než ty západoevropské, takže nějaké konkrétnější zprávy, jak k RST Bank, tak jako Komerční bank, tam se tam prostě dneska neviděli, takže hlavně u té RST banky bych to viděl dnešní pokles, jako řekněme nějakou realizaci zisku po několika dnech nárůstu. V Evropě se nedařilo automobilovému sektoru, stály zatím některé konkrétní zprávy. Tak já jsem opravdu nic zásadního nezachytil ani k nějakým automobilkám, ani třeba řekněme k dodavatelům nějakých automobilových dílů. Opravdu není tam zpráva, která by byla typická pro celý sektor, nebo která by měla celý ten sektor nějak posunovat dolů, takže zase bych to viděl spíš jako obecně to, že automobilky jsou prostě cyklický sektor, který při nějakých korekcích, kterou teďka pravděpodobně vidíme, jsou většinou spíše jako v těch prvních řadách toho poklesu, takže to asi dneska bylo více vidět, ale žádná nějaká konkrétní zpráva si myslím, že dneska nevyšla. Americká výsledková sezóna, ta pokračuje. Čeho se v tomto týdnu ještě dočkáme? Tak v tomto týdnu toho bude opravdu hodně. Zatím reportovala jen menší část amerických firm, takže ten dnešní týden bude docela nabitý. Z těch největších jmen můžeme jmenovat American Express, Harley Davidson, 3M, Boeing, Procter & Gamble, Microsoft, AT&T. To jsou opravdu ty největší jména, takže opravdu těch firm tento týden bude opravdu hodně v té Americe. Tak to byl Ondřej Moravanský v historicky posledním analytickém komentáři na Z1. Já vám děkuji a my se ještě podívejme na měny.